krátce pamatuju. Každopádně já vás zdravím, jak se dneska všichni máte. Jdeme si pěkně Dead Space a pošlapeme nějaký ty mrtvoly. Protože nic není takový, jak se zdá. A nesmíme věřit ničemu. About everything. I wish I could just talk to someone. It's all falling apart here. I can't believe what's happening. It's strange. Such a little thing. How many times you watched that thing? Guess you really miss her. Don't worry, we're almost there. You'll be able to look her up once we're on board. Sounds like you two have a lot of catching up to do. Right, everyone, we're here. Sinking our orbit now. All this trouble over that chunk of rock. Deep space mining is a lucrative business, Ms. Daniels. Aegis 7 is a gold mine, according to Prospector's reports. Cobalt, silicon, osmium. Now, where is she? There she is. We have visual contact. So that's Ishimura. Impressive. The USG Ishimura. Biggest planet cracker in her class. And it looks like they already popped the cork. Why is it all dark? I don't see any running lights. Corporal, take us in closer and hail them. And stay clear of that debris field. We're here to fix their ship, not the other way around. USG Ishimura, this is the emergency maintenance team of the USG Kellyan responding to your distress call. Come in, Ishimura. You're gonna need to boost the signal if their power's yes, low. Yes, we know. Boost the signal. More. Never heard of a total communications blackout on one of these things. You'd think with 1,000 people on board, someone would pick up the phone. What is that? It's a busted array like we thought. Sounds like they're having problems with their encoder. You get us down there and Isaac and I can fix it. 48 hours max. All right, you heard the lady. Take us in, let's see what needs fixing. Gravity tethers engaged. Automatic docking procedures a go. What the hell? Sir, the auto dock. What is it? We're off track, we're gonna hit the hull. Hit the blast shields. That guidance tether's damaged. Switch to manual, now. Inside the magnetic field? Are you insane? Abort! No, we can make it inside. Corporal! I gave you an order. The field's too strong. Is everyone okay? What? What the hell were you thinking? Were you trying to get us killed? I just saved our asses, Miss Daniels. If we had aborted at that speed and distance, we'd have smashed right into the side of the Ishimura. Now settle down, let's get to work. Corporal, report. I'm not getting any readings from the port booster, and we've lost comms and autopilot. It'll take some time to fix. All right, let's get some extra hands from flight deck to help out. Hold still, Isaac. I'm syncing up everyone's rig with the ship. Okay, we're done. Clean bill of health for everyone. All right. We've still got a job to do. We're moving out. Tak jo. Jsme na Ishimuře. Těžební lodi, s kterou jsme ztratili kontakt po tom, co vyslala tísňový volání. Hrajeme za Isaaca,
Isaaca Clarkse, člena technického pohotovostního týmu, který tady mimochodem má taky svoji přítelkyni na té lodi. A jdeme zjistit, co se stalo. To přistání nebylo úplně hladký, jak jste mohli vidět. To loď je celkem dodrbaná, jako. To si budeme vyprávět. Get over here and hack the door pad. To víš, že ti otevřu. Na to bejku. A. Everyone was trying to pack in a hurry. There should be a security detail in here. Yeah? Well, there's not. There's nobody here. I can't pick up any broadcasts. But that security console is still live. Isaac, log in and see what you can find. Kendra, get that elevator back online. Power's dead. I can't. Then reroot the damn power! Look, if we all cooperate, we can figure this out a lot sooner. Let's get that computer display up, Isaac. Use the locator system to find your next objective. Huh, that doesn't look good. She's taken a lot of damage. The tram system's offline. Getting around's gonna be difficult. Air seems to be flowing again, that's a start. No. What the hell was that? Automatic quarantine must have tripped when the filtration system restarted. Everybody relax. What was that? Did you... Not sure. What the hell? Oh shit, tu máme. I don't know, something's in the room with us. Yeah, like Sarah Murphy. Jesus, over fire, over fire! Nám trošku zredukovali posádku. Můžeme si říkat, bylo nás pět, protože teď jsme jenom tři. Díkej, Foreste. Běž. Au. Hoři se. Tak. Jsme suchu. No taky ne. Vypadni! Vypadni! Ale kámo, něco ti upadlo. Dobře, ti to asi nepotřebuje. A dobrý večer. Dámy a pánové, máme plazma cutter. No nejvíc beres zbraní v herní historii. Naprostá klasika. Seberu nějaký goodies. Je tam náboje. Ty kredity se taky budou hodit. Oh boy. No zásadní pravidlo Dead Space série, nikdy nestřílej do hlavy. Tím je maximálně naserete a stejně po vás půjdou. Hlavně ustřílet nohy a všechno co. Teda povede už to celkem otravný. Co mám lékárničku? Co bude hodit? To je první audio záznam.
They use the vents. That's how they're getting around the ship. Stay away from down. Get back. Get back. No. Dus je zit op het ventilatie. Isaac. God, I can't believe you made it. Isaac. We ran into more of them on the way over here. Are you okay? More what? What the hell are those things? Is that the crew? Keep your voice down. Whatever they are, they're not friendly, and half the doors on this ship are locked because of the quarantine. Now, we have to get to the bridge, but first, we gotta repair the tram system. You're crazy, Hammond. You're gonna get us all killed. If you listen to me, I'll get you out of here alive. Now, what's wrong with the tram? The data board is fried, but there should be a spare in the maintenance bay. There's also a broken tram blocking the tunnel that needs to be repaired. Damn it! Everything is on the other side of this quarantine. We can't reach it from here. No, we can't. But you can. Isaac, if I can get to the bridge, I should be able to access the personnel files. You fix the tram, and I'll help you find Nicole. Nicole je samozřejmě ta přítelkyně toho Isaaca. Teda je tady na Ishimuře někde. Tak co tady potřebujeme? Na tvojich panel je potřeba. Také se je potřeba, také ho potřeba. Co můžu oporovat. To je rozkřížek. Další goodies. Náboje, lékárnička, děkuji pěkně. Jinak tohle to je klasický Doom model. Tady máte sklo. Koukáte na členy své posádky, ke kterým se nemůžete za boha dostat. To sklo byste nedostříleli, kdybyste chtěli sebe víc. Naprostá klasika, to byste prostě nedali ani atomovkou. A nic. Nebudeme plýtovat náboje. Máme to nevím. Kamo. Páže už si zažil lepší časy. Skoukneme, jestli nemá něco tady. Nějaký goodies. Další lékárnička. A to chlapče. Takový jako ty tady nemáme rádi. Další lékárnička. To možná mohl klidně dát ten hard. This is Benson, Tram Engineering. We think we figured it out. Smith killed one. Listen, forget about shooting him in the body. You gotta cut off the limbs. Grab a cutter, anything like that. Cut him apart. Přesně tak. Plazma cutter mu střílet nohy. To jediný na ně zabírá. Isaac, be careful. Shooting them in the body didn't seem to work. Go for the limbs. Dismember them. That should do the job. Se hrozně líbí, jak najdu audiozáznam, který mi to poví a hnedka na to mi zavolá prostě týpek a řekne mi to znova. Ano, to říct. Přesně tak. To nezdělo dobře. To se nějak nechce bejt moc. Každopádně ty zvuky na té lodi, to je vždycky nervy drásající, vždycky zní jako kdyby ty enemáci byly přímo za váma. No, dáme si sejvík. Kdyby tady zasnul, to vůbec nelíbí. Tady trošku tma jak v říti. Jakože hodně tma jak v říti. No, hodně. Kdo se ještě na dámy? Dámy mají náboje, co mi líbí. Jsou takový ty malý berety v těch kabelkách, to je přesně ono.
Ale kapesní plasma cutter. Teďka vedle čivavy. No, 3000 kreditů, dobrý večer. Kredity se rozhodně budou hodit. Že Dead Space je taky tak trošku RPGčko, když se tak vezme. To je upgradeovat. Přesně za pomocí tohle. Ty energetické uzly jsou jedna z nejdůležitějších částí hry. A jedu. Stáze máme na furt. Dobrý večer. Jenom jeden. Tahle ze začátku vás ukolíbá. Tak jako klídek, klídek a najednou. No jo. A najednou nevíte, kam střílet dřív. Listen up, car 8 is trashed. We managed to get it back to the repair depot, but now the auto loader is fried. I need a stasis module brought down here now. If we don't get this piece of shit off the tracks, it's gonna jam up the whole system. Kde se měli? You did it. The tram is blocking the whole system. When you get the computer online, you'll be able to call the tram from the control room. Faster the better. I can hear something crawling around out there. Isaacu, slyším nějaký hemžení. To je výborný, já to hemžení už je vidím. Co se děli? Ty zvuky, to je hrozný. Pryč odsaď, to se tady líbí. Jak čekejte? Tady čekejte, koukej to otevří. Tak, pryč. Vrkáme. Tak co? Budeš? Budeš? Srabe. Má nasráno v gatích svýho plazma katru. Počkej, nese se dolů. Nope. To je v suchu. Tady kudy? Trošku zabočil. Říkal, kam se neměl evidentně. Teď jsem přišel. Ah, tady. Pravní depo. Kudy? Ne, odsaď jsem přišel. Sakra, takhle rychle už tady bloudím. Na Kishimura je fakt jako velká. Isaac. No dobrý večer. Tu zakopnul chlapec. Au. Isaac. Vážně? Taky tuhej parchat. No. Zase lékárničku. Mám místo na náboje. Mám se ještě jednu, kterou musím vyhazovat. Nebo náboje. Děkuji pěkně. Jsou dobít rovnou tu stáze teda. Já mám plno, ne? I've patched into the deck security system. It took some work, but I've got the door to the maintenance bay unlocked. The data board should be somewhere inside. Tak. Šup do dalšího výtahu. Isaac,
It's Kendra. It looks like the door to the storage room is locked. There should be a key somewhere in the maintenance bay. To zkusíš, Pere. O, zpřed kamaráda. Může kamarád posilovat spodek? To si musí třeba maxovat do rukou. O, další. To úplně nevyšlo. Run! Co je to? A je zle. Furt je tady někoho slyším. Okej, kredity, dej mi kredity. Víš, a exekutiv, budeš bohatej, ty vole. Jak ta už čeká, vejku. Kudy z nudy. Jedna, druhá. Kámo, nemusíš se tady modlit. To mi vadí, že se musí přebíjet tím erkem, jenom když máš přibít, že jo? Vždycky myslím, že přebiju a ono nic. A tady to máme, jo? Jasný kapitán Obvious. Hlavně nenápadně, kámo. Hlavně nenápadně. Tak. Tak se mi to líbí. Přesně rozdupnutá hlavička. Jak říkala babička, co je na zemi, to se nezvedá. To se rovnou rozdupe. Tak zkuš jumpscary, chlapec. USG Ishimura, oddělení kosmické techniky, faktura za opravu raketoplánu, den druhý. No. Nic moc záživnýho. Mám nějaký technický serepetičky. To nebudeme číst. A tady máme, pro co jsme přišli. Respektive nemáme, máme klíč od místnosti, kde vezmeme to, pro co jsme přišli. Hlavičku jsem nechtěl trefit. Zase další, co se modlí. Díky. Ale modlí se a 11 kreditů doma. Tak zpátky nahoru. Nebo dolů teda. To víš, že jo, chlapče. Jako snaha byla, bejku, ale... Ne, ale no tak. Ty vole, tady to žije. OK. Tak ho vezmeme ještě jednou dolů. Ty vole. Jsem si myslel, že to je ten vocas, co? Co to, ale... To je jedno. Je plný lékárniček. Respektive je plný inventář. Já jestli jsi v Dead Space jedničce, nebo to byla až v dvojce. Můžete kupovat ty obleky a některý vám zvýší místo v inventáři.
Každopádně myslím, že to bylo i vědíč, co nejsi s tím úplně 100% jistý. Pojď k tačkovi, další energetický úzel. Chvilku vám ukážu, co ty energetický úzly vlastně jsou. Máme v inventáři. Plus tu máme lékárniček. Tak jedný se zbavíme. Můžu se zbavit rovnou dvou, pro jistotu, jak na rovnou místo. A vlastně je tu velkou. Protože je velká a je lepší než malá. Tady máme to, co pro co jsme přišli. Já si můžu hodit upgrade. Otázka, jestli to hodí do plasma katru, anebo do rigu. A oni HPčka na začátku se možná budou hodit. Tak to asi hodíme do... Hodíme to do rigu. Tak. Kde jsme dělali? Tak kudy přijdou? Kde přijdou? Posedové. Oh boy. No pojď. No pojď. Bejtit. Bejtit. No nepřijde ze zadu. Boom, bitch. To moc neudělalo teda. Tak to vyřešíme po staru, pánové. Máš za to, že si nebouknul ty hajzle. Okay, ten už nevstane. Tak jo. Jdeme zpátky. Oh shit. Ale další věřící. Ne, tak ne. Ale si k tomu lehá, k tomu modlím. Vždycky zapomenu, že je to na druhé straně a vždycky čeká, až to zavře ty dveře. Už. Sanova biskit. No tak. Kliká to ječko a zmáčknu. Hajzle. Tak jo, přiznám se, o tohle jsem nečekal. Většinou bývá naskriptovaný tak, že leze tamhle do té šachty naproti. Ale to by možná jinej. Čekal si, nejsem jistý. Každopádně... Nejsem jistý, kam teď. Tam ne. Kde jsem? Jo. Přesně tak, baby. Teď si hodíme save-ík. Vypadala na místě. Tak co, počkej na mě. Počkej na mě. Víš, že náš, serou na mě, parchanti. All right, we're on board and heading to the bridge. Good work. Strange. The quarantine just lifted. Whatever was in the flight lounge must have left. That's lucky for us. Isaac, get back to the Kellion and prep it for launch. We'll find out where we can from the bridge and meet you there. If we live that long, you're out of your league, Hammond. This is suicide. We're going your to die out here. Your lack of confidence in me is duly noted, Miss Daniels. But I have a mission to complete, and that's exactly what I am going to do, with or without you. Do we understand each other?
Just get us out of here alive. Tak jo. Míříme zpátky na naší loď. Úplně jsem jistý, jako jakým tím odletět tím křápem, ale... Zase výtah. Tady bude plná těch výtahů, to je hrozný. To je 5 výtahů na metr čtvereční. Radši utíká, parchant. Takovej bejt jasnej úplně, ne? A, já si, že máš kamaráda. Co tohle překvapuje? Náboje, děkuji pěkně. Koukám, že ty dva naše členy posádky se nějaká odtáhly ty potvory. Pravděpodobně k večeři to tak vypadá. No co si budeme povídat, jako takovej prostě pilot s rozmarínem. Nebo se švestkovou vomáčkou, to musí je lahůdka. Rozbí to. Hop. Bože, Isaacu, ty jsi tupej. Oh, dobrý večer. Ne. Já jsem myslil stázy, jste neviděli. Tak jo, já vám děkuju za sledování. Tohle je prostě ten moment, kde ta hra končí, kde Isaac nasedne, nastartuje, počká na ty dva svý společníky a šťastně odletějí domů. Jako v pohádce a tam budou žít šťastně až do smrti. Takže já vám děkuju, má to nejkratší série ever. A o morfech už nikdy neslyšeli. Nekromorfech. A jako... Buď je ta loď hrozně rychlá, nebo hrozně mrňavá. Jako zajímá, kde ta posádka třeba spí. Je víc minimalistický design než červeným trpaslíkovi. Co se týká kosmika. Vedej se jste jako jak by tím přeletěli celou galaxii, tímhle s tím šulítkem. Hlavně, že tady mají dva stolky, ty vole. OK. Tak jo, letíme domů. Hele jo, pohoda. Samozřejmě nikam neletíme. Bude to sice krásný happy end, ale na happy endy se tady nehraje. Na happy endy tady sere polární xenomorf. Teda xenomorf. Já to furt mám zažitý z toho Aliena. To jasný nekrofobo. Mare, já se budu muset podívat, co tady ty šulidi jmenuje. Nekromorfové. That was our ride home. It's the only way off the ship. Kendra. No, Hammond! This changes everything! Just let me think. Can you access the command computer?
It's no good. There's an executive lockdown of all primary systems. Without the captain's authorization, I can't access them. Well, where's the captain? Here he is. Captain Benjamin Mathias. Location? Med lab. Status? Deceased. What? How? I can't access that information. Find the captain and you'll find his rig. With his authorization codes, I can crack this computer wide open. Damn it. Isaac, I'm sending the tram back to your location. Get to the medical deck and find that rig as fast as you can. What was that? No, to je hrozně divný, že kapitán je mrtvý, když na té lodi jsou mrtví prakticky všichni. Tak. Ta krev by měla být spíš na dámách, ale tady evidentně měl někdo noc mexických jídel. Velká lékárnička. To se rozhodněme v ní. Počkat. Tak můžu healovat. Tak, teď si to vezmu. Plně. Žádej jumpscare? Jste mě zklamali. Měl dost místa pro náboje, kolik má nábojů? 75. No. Takže můžeme zahodit jednu tady tu lékárničku. Než to toho si radši ty náboje. Nevezmu. OK. Proč se nevezmu? Zahodit. Tak. Zase sebral tu lékárničku, už mi to je jasný. Zahodíme to, to trošku dál. Tak, pryč s tebou, zpět ti nechceme. Bohem. Tak. Co se ti o něco líp s těma nábojema. Další výtah, klasika. No, šup, jeď. Pavši, nezaseknu ve výtahu. Zrovna šlehneme. Stázy. Tak. A tady máme obchůdek. Výborně. Nakupovat či nenakupovat, to je to, oč tu běží. Já jsem si, že rozdě nakupovat, to se kouknem, co tam je, jsou tam ty obleky. Ty obleky by byly fajn. Ale co tu máme, energetický úzel. Zde energetický úzel. S účtou 10 000 parchanti. Oblek druhé úrovně. Zvyšuje kapacitu inventáře a brnění. Provazová pistole plus ní puška. Deset tisíc za oblek. O, 17 000. OK, jdeme do toho. Vezme si oblek. Plus ní puška. Řetězová zbraň počka. To je podle mě druhá nejužitečnější zbraň ve hře. Hnedka po plazma katru. Jako není to zrovna exkluzivní Gucci, ale účel to splní. To je 27 000. Tuzní puška je podle mě úplně na prd. Něco se hodí pak je provazová pistole. A takhle to zatím necháme. Dalavice, já nemám žádný ten energetický úzel, takže to je zbytečný. Takže tady nasedáme na metro, na C, to je jasný.
A jedeme přímo na Florence. Hello. Why the hell not? Tak jo, jsme v druhé kapitole. To už to možná začne konečně zajímavý. What the fuck? Nothing to be afraid of. I knew you would come. Just like you said. I saved this. Kinetický modul. Pěkně. OK. Někdo se při smrti třeba podělá si trenky, ale tahle ta vysloveně skáče. Zajímavý. Chudák volka. Obdarovala mě kinetickým modulem a hnedka na to vyskočila a umřela. Každopádně. Dobrý večer. Se Gravity Gun je podle mě lepší, ale tohle má taky svoje pro. Že, kámo? Uii. Isaacu, dáš si proteiny? Co? Ne? Kámo, dej si proteiny. Užij tebe. OK. Tebe si necháme na později, holka. Ale jo, ne, takhle, čau. A je to lebo hodně úchylný. Vtačí, že jsou tady nekromorfové. To vrchol by bylo, kdyby tady byly nekrofilové. Schémata. A, bude si moc vyrábět předměty. To je každopádně moc pěkný. Pak tu máme plamenomet. Pěkně. Nope. Isaac, are you there? We were attacked. Kendra's gone. One minute she was there, and I can't believe I lost her. We can still do this. Get me the captain's rig codes, and we'll find Nicole. Looks like the crew barricaded the door to the emergency wing. We have to blow through it to get to the morgue. Get some thermite from medical storage, and a shock pad from zero-G therapy. Should be down the corridor. Communication is useless in all this static. Kámo, AKVR s bodkou bys nechtěl. Teď tady budeme zase klasicky pobíhat oči tak ďáblu a všechno opravovat, jak už to tak u Displaceu bejvá. Náboje. Další náboje. Já vím, hodně saveuju, ale upřímně dlouho jsem to nehrál, jsem z toho lehce připosranej. Tak kam nejdřív? Kam nejdřív? To je otázka. Ententíky, dva špalíky, nekromorf, vyletěl z elektriky, bez klobouku, boss, usekl ti nos, sem, tak, jdeme. Kámo, což v pohodě? Hej, bejku. Kámo, to rozchodíš, já ti věřím. Nebo taky možná ne. Pro jistotu. Kdyby se mu náhodou chtělo stávat. Táz máme plnou. A za dveřmi číslo jedna. Taký předostý hovado, to je výborný. Zamknu to.
Okay. Okay. Run! Just fucking run! Oh shit. To je srač. No to nedoschodí, každopádně tam nemá toho kamaráda. Hele, Spider-Man, už tě sereš. Hej. Ty. Kriple. Takových nábojů, ty mizero. No protože si tady hraješ na Spider-Pika. Hajzle. Tak. Dáme sem. Munice, schéma, výborně. Se bude hodit a tady máme další energetický uzel. Jak radím. Jenom jede, ok. Co měli? Takhle se to má dělat s těma Spider-Manama. Pěkný nohy, kam, by the way. Vyhle se stázy. Stáze se bude hodit. Šup. Šup, šup. A se sejvík. A když tady jde dvě tmář, tak se rozstřelí panel a oni se pak ty dveře otevřou nádherně. Zvůli. Jo, to je super, ale jako kdyby si schodila ten retardovaný, tu retardovanou nápovědu, tak by to bylo fakt super, holka. Oh, jo, taky si kdo dá se, to je velká lékárnička, bych neměl kam dát. As you know, the Ishimura is able to set his gravity locally. Your grav boost will kick in when you enter a zero G area. Ne, nulová gravitace, to jsem vždycky tak nenáviděl v Dead Spaceu. Že jí miluje, ale já ji nenávidím. No hrozně blbě orientuje. Takže přistávání a tak podobně, to bude strašný. Ani. Přebít. Tro. Nefunguje jako Cetrol na to, co má, když by to teďka ukázalo.
What the? Oh, ne. Mejku, prosím. Dosti. Ovládání. Ovládání. No. Tak ono to je na Bčku i na tom, jo, to je výborný. Třeba backspace. Tak. Furt to nefunguje. To je super. Můj bože. Takhle přesně začíná nulová gravitace. To je fajn. Bezgravitační přeskok. Pravý CTRL. Já chci levý CTRL. Proč to nefunguje? Přijmu. A. Pořád to nefunguje. Kámo. Děláš si ze mě šoufky. Jo takhle. Tak to potom jo. Přesně proto to nenávidím, nulovou gravitaci, protože v každém Dead Space se to ovládá jinak. Třeba v trojce? V trojce se to ovládá tím stylem, že autem a můžete lítat libovolně a tady se dá jenom přeskakovat. Já se nejsem vůbec jistý, kam to mám zapojit, sakra. Jo, jsem, dohájem. Jak to máme? Já se sem s dovolením položím. Jeden náboj za 6, to se vyplatí. Kalkulace jsou jasný. Kam jsem to zahodil? No, prdele. Tamhle seš. Pojď tačkovi. Šup do díry. Tak. Mě to líbí. Defibrilátor. Great. You got a shock pad. Combine that with the thermite at the barricade to destroy it. Shit. I can hear more coming. Moving through the fence. Stay safe, Isaac. Tak díky. To kecá, když nejsi v nulový gravitaci. Oh boy. Já tak nesnáším tyhle ty mrchy. Later, bitch. Nebudu si s tebou hrát v nulový gravitace, kámo. Nebuďte.
Tak to jsme měli. Tak jsem se s tím nechtěl hrát, ty nulový gravitaci. Ty fighty to úplně nesnáším. Ale proč jsme přišli? Já myslím, že jo. Jo. Je to dobrý. Tak čeká, až se jdu parkant, ne? Takhle ti to řeknu, kámo. Nikam se nechystám. Až teď. Tam jsem byl. Tak je pocit, že ty dveře se dají otvírat tím energetickým uzlem. Jo, jo, přesně tak. Tak jo, koupneme si tak. A tam je něco dobrýho, nějaký dobrý goodies, aspoň na ten energetický úzel. Velká lekárnička a... 800 kreditu. No nic moc, Bejku. A záznam. I wouldn't be certain of that. There was nothing divine in what I saw. We must embrace this. We are the first witnesses. Matthias isn't letting anyone down in the colony. It's under quarantine until we learn more. To hell with Matthias. He of all people should know that this is greater than him, or the operation, or even the company. This is our deliverance. Keep your damn voice down. People are dying down there. Only the worthless and the unbelievers. But I believe. Do you believe, Terrence? Do you? Samozřejmě celá série Dead Space je protkaná tady tou linkou těch fanatiků, který vlastně věří jednu věc, kterou já nebudu zatím prozrazovat, ale pak uvidíte sami na konci hry. Ale ty fanatici jsou fakt šílený. Tady třetí díl se odehrává víceméně jenom o nich. Tak, ale jsou tu jako lékárničku. Se já můžu zahodit. Použít? Ne, nemůžu. Plný HP zahodit, děkuju. A se seberu tu malou. Ach jo. Tak, ustaň. Vlně. Já mám plno nákresů, tak ještě jednu zahodíme. Ještě zahodit. Tak, děkuji. Než jich se beru znova. Stálo to za to. Mám jich víc? Já myslím, že mám jenom jeden, jsem měl. No jo, nula. Nevadí. Tak příště, kámo. Ještě dostaneš pořádný upgrade. Tyhle ty malý potvory. Si děláš stranu, kolik je to sebral HPček. Svině. Vtipně. Deratizátora na vás. Mrtky. Hej, tady další. Svině. Ani. No. Takže já si jdu zpátky pro ty lékárničky, jsem slyšel. Jedna, druhá. Tak. Takže mě to nespotřeboval, ty velký, to bych byl mrzutý. Ne, dobrý. Je to dobrý. Je to v suchu. Ty bestie by zatím sebrali nejvíc z těch enemáků tady. Malý mrchy. To připomíná takový ty malý dinosaury z Jurského parku.
že v dvojce to bylo tuši, jak tam naskákal na toho týpka, co se šel v klidu míru milovně vychcat. Tak, zase do obchodu, si mám nějaký kredity. Zase tam máme. No jo, ty schémata jsem tam hodil. Provazová pistole 9000. Já myslím, že jdu do toho, baby. Tak, paráda. Plusní munice. Kupím si nějakou plazmou energii. Já si dávám místo na to, co? A nevadí. Jo, počkej, to je ta, ale... Jo, že jo. Yeah, baby. A sejvík. Oh shit, Sherlock. Tak tady měl někdo party celkem. Co mi vůbec nechce líbit tohleto? Jako mrtvol. Máme kredity. Díky. Velká místnost. Hodně mrtvol. Tady vypadá na tuhej fight tohleto. A zamknu to. Nečekaně. Čeby? Ááááá, no. To víš, že jo. Otázka je odkaď. Ještě někdo? Oh, ty hajzla. Tak skočil přijel za mnou, ne, mizera? Ještě někdo? Třeba bojím lootit, já jsem si tam bude někdo. Jak by to skončilo. Ale tady furt něco slyším. Jdem se na kárničku. Zda není staknutý třeba v té místnosti, to bylo pěkně v prdeli. Kde jsi ty mizero, jdu si pro tebe. To je prdel za, že je středově. A jestli tady zbylu tu jak ty goodies. Náboje, děkuji. To ještě něco. Další náboje. To je všechno. Dobře se. Sezame. On je tady. Ty sráči. Aha, jsem spustil skript. No fuck yourself. Uni. Wow. A
tohle jsem dostřel jako plán, co si budeme povídat. Nějaká ta sebechvála musí být a tady to zaválo. To mi ani nedotkli svině. Nic vás nepadne, ale kredity. Proč náboje? I finally convinced Jurgens to show me the video feed from the colony. And what I saw was glorious. Breathtaking. Miners undergoing a transformation into something extraordinary. I must know more. Even as the believer within me wants to become one of them, the scientist needs to uncover their secrets. I need to study one of these necromorphs, as Kine so clinically puts it. I need to witness this infection firsthand. Perhaps that patient from the colony. Tak. Já jste volil slyšel asi další, prostě ty fanatiky. Oni se prostě chtějí stát jedněma z těch nekromorfů a chtějí se sjednotit prostě, protože věří, že to je další postup jakoby lidstva, je sjednocení. A samozřejmě jsou to naprostý idioti. What in God's name is going on down there? I think that's precisely the point, Doctor. God's work. I'm not so sure of that. We have to assume that the colony's problems are somehow connected to the marker. You can assume all you want to. I do not. The marker is glorious and divine. You know that. God moves in mysterious ways. Anyway, we'll have it on board tomorrow. You can analyze it all you want to. What are you so worried about? Worried? Captain, people are dying down there, killing each other. Is this madness? The transformation unitology? No, nějaký čurák tady vrtá v 6 večer. Burge, klasika. There will always be risk when the stakes are high. And here, they're enormous. It could change everything. Well, that's what worries me. Je to vybraný, je to zpátka na ten výtah. Co je bouká pořád? What the hell? Má je ten výtah, tady je, výborně. Jdeme zpátky nahoru. Vlastně tam byla první zmínka o tom největším peklu vůbec a to je marker, tím to celý začalo. A takový pocit, na bečku jsem to nechal, ok. Tam. A co jsem zapomněl? No, to jsem nebyl. Nějaký goodies. Plazma pistole. Kredity. A už mám plná náboj. Nemůžu brát další. Teď si hodíme savík. Tak. Teď se měli. A se ale dál. Jasně, to vidět chce biologickou protézu kam. Nechceš.
Chlapec byl tak vystresovaný, že z toho ztratil hlavu. Jeden z těch posledních přeživších na Ishimuře. Dopadně, kde je ten malý Mizera. Nádhera. Tak. Mimina! Zase jsem myslel tu stázi. Jinak pro takový ty milovníky dětí je Dead Space jako dělaný, protože Dead Space je hodně, hlavně mimin, ale jich parchantů, který se vás snaží zabít a roztrat na kusy. Hlavně ve druhém díle teda, co si pamatuju. Tam je jedna výborná pasa. Tam je střílel víc nábojů, než bych chtěl. Tady už jste ní. A všechno. Pátu, že jo? Sledal. Tak. All right. That thermite you picked up should be able to melt through the barricade. Use the shock pad to ignite it. Hope I can hold this position. I can hear something big moving out there. Já když vidíte tady ten obrázek, tak mě napadá spousta vtipů ve stylu tvoje máma je tak tlustá, že? Jako, a to doslova. Nebo tvoje máma má tak velkou prdel. Nic? O, výborně, energetický uzel. Těch není nikdy dost. Já se plný inventář, musím pomoct, na všechno mám. Plná bojů, nějaký ty lékárničky. Tam to se mohl prodat, to je škoda. No, už můžu pryč. Pátu, že jo? Já nemám stázy, to je pěkně v háji. Chci najít někde stázy, pak by mohla být. Nějak to neprojdu. Mě zajebou ty dveře, že jo? To není moc pěkná smrt, když tě vezmu dveře, nemám stázy v tom. Nemám. To je pěkně v řití, ale... Jsem kouknul dole, jestli někde se nebylo. Čop, čop, a, výborně. A, je mi dead. No, a obě dvě věci, tady z toho, co jsme potřebovali. Že zde dáme sejvík. Tak ten do obchodu. Tak co pak tam je pěkný, no? Nějaký výprodej? Jenom 7900 kreditů, tak to nebudu utrácet. Ale můžu prodat ten zlatý panel. Tak, kde to máme?
Tady zlatý polovodič prodat. Ano, jsem si jistý. Plazmový energie taky tolik ne... Zase dej se vystej, která je která plazmová. Nějaký místo v inventáře teďka. Je dobře. Úkol splněn, dobrý večer. Rozhodně dobře. Okay, you're through. Should be clear from there to the morgue. Remember, the codes are on the captain's body. This is Senior Medical Officer Nicole Brennan transmitting ship-wide. We need more help. We don't have the resources to deal with this many cases. Nobody would tell us what's happening. These wounds, we are not equipped to deal with this. God! Get him to the table! Hold him! Nurse, you hold him down! Christ! Every corner. That was Nicole, right? I can't tell from here when that log was made. I'm sure she's around here somewhere. Fakt, že Isaacova přítelkyně taky na tom nebyla úplně růžově. No víš, že jo. Je vás tu víc, co? Ne. Už není. Co? Ty malej sráči. Já měl za to, že jsem ti to jedno chapadlo ustřelil. Kyslík. To je zní dobře, to je pár, že tady za chvilku bude. Pěkná zima. Nebo to je možná tím, že to je ošetřovna. To mají kyslíkový bomby. A to, že tohle nezachránili. Ani tohle. A ani tohle. Vědětně, ty doktoři asi nejsou moc zdatní tady na té lodi. Neby si Ishimura měla najít nový doktory. Kde to bylo, sakra? What the hell? Tamhle. Ano. Zde otevřít. Jdem sám. Hezle. Já se prostě netrefil, já jsem křivej. Bych netrefil vrata od garáže. No, multiloot, to se mi líbí. Těch nábojů. Ale jo. Why the fucking god? Tyjo, takových nábojů. Máte kreditů a audiolog. A pak ho máme. Já už jsem se bral. Ne, ne. To je jedno, máme to hledat. Pravděpodobně se ho sebral, ale... Přijďte si to ještě potom. Tak. Jdeme dál. A já máme další. Hello? Can anybody hear me?
Mario. My name is Eileen Fisk. I just woke up in here and everybody was gone. I don't know what's happening. Why did they all leave? I'm going to try and find someone. If you can hear this, please come for me. I can hear scratching in the wall. Hello? Who's there? Are you a doctor? Why is everyone... Wait, I know you. You're Harris, the prisoner from the colony. You killed that nurse. Help! Somebody help me! Please! To je vlastně v jednom bylo. Hello? It's me you're looking for? A druhý bylo. Somebody save me! Klasický Smallville. Až dopadně. Špěkně odporný Farchan. A nejseš tady sám. Vůbec tady nejseš sám, ty hajzle. No pravděpodobně nekromorf z Usaina Bolta, protože byl tak vyspeedovaný, ale teď už stovku nezaběhne. Návojuju do provazový pistole, tohle to nepotřebuji, za tím bátě vystačí plasma cutter. Oh boy. To je něco jako zdravotní péče v Česku tohleto, v praxi. Sestřička to vzdala. Tady máme další záznam. Vědecký deník od doktora Kaina, hlavní vědecký důstojník pro kapitána Matthiuse. Benjamine, ještě k našemu předchozímu rozhovoru. Dám tě, abys o den nebo dva pozdržel převoz Marku z planety. Již těším se, až ho budu moc podrobně prozkoumat, stejně jako všichni, a rozumím tomu, že po těch událostech v kolonii máš naspěch, ale to je přesně to, proč tě o to žádá. To, co se tam dole stalo, je prostě příliš jedinečné, příliš bezprecedentní, abychom to mohli zastavit bez náležitého průzkumu příčin a následků. Ve světle rozhovoru, který jsem měl s doktorem Mercerem, bych se chtěl vydat na planetu za doktorem Skiarelem a doktorem Weylandem a poslechnout si jejich zjištění, Terence. Koukám, že chtěli samozřejmě zkoumat ten marker, a ono, když se vrtáš tam, kde nemáš, tak za to většinou zaplatíš, a to je přesně tenhle ten případ. A to je další saving. Tak. Science log, chief science officer Dr. Kine reporting. The colony's problems concern me greatly. I have no doubt they are somehow linked to the discovery of the marker, but the exact nature of that connection is still unknown. Almost 40% of the colonists are experiencing a form of dementia. The obvious symptoms are acute depression, insomnia, and hallucinations. Incidents of violence and even murder also indicate extreme paranoia. Dr. Mercer has advised that I bring some of the affected on board for study. Dr. Weller, the planet side psychiatrist, has reported that his own analysis has been fruitless. I'm hesitant to rely on Dr. Mercer at this point, but I need his expertise. We need solutions, and we need them quickly. Okay. Takže další víta. Oh boy. Vypadá, že tady někdo nechal víc než měsíční dávku. Proč se to otevřelo? To je tohle ten přizdí sráč. Já si pamatuju, chlapče.
To si pamatuju a fakt tě nemám rád. Je tohle parchanta. Tak, to jsme měli. Tuhej hajzlík. A tady vidíte kapitána. Kapitána lodi Ishimura. Který si pamatuje asi lepší časy. I'll start accessing the captain's records right now. Až dopadne, ten už to nerozhodí. Get to the tram station, and I'll contact you there. Energetický úzel. What the hell happened to this ship? That's like I'm going to sub it up. Máme audiolog. Ano, textový záznam. Lékařský deník, doktor Domus, čiji soudní lékař, zpráva úmrtí na lodi, subjekt, kapitán Matthäus. Jemu nebylo povinností oficiálně prohlásit kapitána Benjamina Matthäuse za mrtvého. Zprávy o přesných okolnostech jeho smrti jsou rozporuplné a přesahují rámec mých povinností. Mohu pouze podat zprávu o stavu jeho těla. Zdravotní stav subjektu byl s ohledem na jeho věk převážně dobrý, přestože zběžný krevní test odhalil nízký počet leukocytů, zvláště pak eosinofily, nebyly nalezeny téměř žádné. Jeho předletová zdravotní prohlídka na žádné takové potíže neukazovala, což ukazuje na jejich náhlý vznik. Je však nepravděpodobné, že by toto mělo nějaký vliv na jeho smrt. Na pleších a na rukou jsou četné zmožděniny, což ukazuje na krátký zápas před smrtí. Menší zmožděnina je rovněž v okolí žeber, což naznačuje, že byl jeho hrudník nějakým způsobem stlačen. Příčinou smrti bylo déle trvající trauma v oblasti oční jamky, pokračující skrz lebku do čelního mozkového laloku, čímž došlo k rozsáhlému neurotraumatu, záchvatu a smrti. Síla, která musela být pro proražení oční stěny tímto způsobem vynaložena, byla nepochybně obrovská, čímž pravděpodobnost sebepoškození je mizivá. Nemá tady jenom možnost než předběžně označit tuto událost jako nezákonnou smrt. Zda k ní došlo k důsledku umyslného jednání nebo nešťastnou náhodou je mimo mou pravomoc. Takže to vypadá, že kapitána Matthäuse někdo pěkně oddělal. A vypíchlo mu očičko. Tak jo, další výtah, výborně. Kredity, dobrý večer. Maňo, Jigsaw byl ten hlavní, to není podle ní, chápeš to? Prostě ti říká úplnou kravinu, jestli jsi to někde četl, jak jsi to přečet blbě. Jigsaw byl ten hlavní zabiják, ten dědek, že jo? To byl ten, který to celý plánoval, ale měl poskoky, který nosili tu prasečí masku a ty mu vždycky přinášeli ty lidi, na který on si ukázal, tak oni je vždycky unášeli, tak to byly jeho poskoci nebo učňové toho Jigsaw, ale ten Jigsaw to nikdy sám moc nedělal. A ten killer není podle Jigsaw, protože jinak by to nebyla ženská, takže je to jeden z těch jeho poskoků. Takhle ti to řeknu, Bejku. Jak vytrvalý parchant, jak se mu nechce. No pojď. Druhý kolo hajzle, jak se ti to vidí. Oh shit. Mám pocit, že tam máš kamaráda někde. Somehow one of them found a way down to the captain's nest. I managed to contain it in a damaged escape pod. Lifting executive lockdown now. I found the deck logs.
Whatever is happening around here, it came from the planet when they cracked it open. It spread to the colony and reached the ship. Isaac, this isn't an infection. It's some form of alien life. Shit, we've got bigger problems. The ship's engines are offline and our orbit is decaying. Get over to the engineering deck ASAP while I stay here and figure out what the problem is. Tak ono víc co, hlavně jako graficky takový rozdíl až není. Ta jednička vypadá na svůj dobu moc dobře. Vypadá doteď ta hra prostě. A jako jednička a dvojka hlavně byly nejlepší díly té trilogie. Ta trojka už tak dobrá nebyla. Tam to bylo hlavně situovaný, to bylo jakoby orientovaný na tu sektu. Na ty jakoby vyznavače toho Markru. A tady si hodíme sejvík. Dáme si krátkou pauzu, se na chvilku odskočím. Tak. Takže jsme si vyřídili účty s kapitánem Matthiusem. A za chvilku se posuneme dál. A jestli máme 5-minutovou pauzu, já tady zavřu okno, skočím si zapálit a hned budu zpátky. Budeme pokračovat v rozšlapávání tady mrtvol. Tak jo. Chviličku pauzička lidi. Chviličku.
Jakože trojka nebyla úplně špatná, jo. To zase neříkám, že trojka Dead Space byla úplně špatná, akorát ty první dva díly měly tu atmosféru dost lepší, teda aspoň podle mě. Tak. A něco máme hotovou. Ale se dál. A se do obchodu. Mě zajímalo, kde bude ten trojkový oblek potom. Provazové zásobníky, výborně. Munice. Plamenomet. Mám 22 000, ale po plamenometu nějak moc netoužím upřímně. Protože prostě plazma cutter je prostě plazma cutter. Jestli si dobře pamatuju, tak tady jsem zvednul tu frajerku a hodil se výsem a ona tu není. Takže pravděpodobně si ji zase odtáhli na večeři. A my pokračujeme dál. Druhá kapitola hotová. A jestli zase sejvík. Two problems, and we're working on borrowed time here. First, there's no fuel in the engines. Second, the gravity centrifuge is offline, which means there's a couple of trillion tons of rock pulling us down. I need you to get that centrifuge operational. Refuel the main engine and fire it up so I can stabilize the ship's orbit. Jo, gravitace je svině, to dokáže zkazit celý den. Každopádně, Isaac má nějaký zkušenosti, takže to budeme opravit. Zavěle nějak ty goodies. Velká lékárnička, dobrý večer. Tady máme dále. Nechci ukládat, chtěl jsem si sebrat 900 kreditů. Tak. Výborně. Na druhý pokus, ale přeci. Tady máme audio záznam. Acting chief engineer Jacob Temple. It's been 2 days since they pulled that planet open, since the captain died. The panic, the riots, they were nothing compared with what came after. Our friends, our co-workers, started coming back. Changed, coming back to kill us, drag us away. Rucker disappeared this morning, and I have to assume he's dead. My crew, they're starting to crack. I'm trying to keep an eye on them, but right now I have bigger problems. We're hemorrhaging fuel and the primary engine is laboring. Danvers and I are going to try to reach the fuel depot to see if we can fix it. Temple out. Jak jsem říkal, animáci si tahají tu posádku a dělají s ní bůh ví co. Musím dělat další nekro... Oh, kámo, vážně. Vy jste tak nenápadný, kluci. Jste fakt tak nenápadný, ve dva. A ještě někdo tady. Oh. Tady koukám, někdo věšel prádlo. A nic. Pokus dobrý. A, to nebyl nemák. To je jenom většiná mrtvolka. Ale tady ten chlapec by to na mě zkusil. Hej, textový záznam. Výborně. Palubní deník. Hello F. Nevím, co se tady děje, někdo říkal, že byla loď napadena. Kdo by nás tady chtěl sakra napadat? Napřed umře kapitán a teď nás někdo napadne. Cormac říká, že ho zabil někdo z můstku. Nemůžu tomu uvěřit. Je tady teď naprostý chaos, nedostanu se na můstek. Nedostanu se nikam, všichni utíkají. Chtějí se odsud dostat za každou cenu pryč.
Já bych udělal to samý. Sakra, kámo, to bys měl, když tady všichni umírají. To je takový docela přirozený, že jakmile všichni okolo tebe umírají, tak chceš zmizet. Audio zás, no. What in hell is going on here? Danvers, Henderson, he's crazy. He's pulling his own teeth out. Henderson, for God's sake! Oh God, is he dead? Relax, he's alive. But he hit that door pretty hard. Man, why would he do something like that? I don't get it. Ale by tady měli veselo. No. Máme nějaký uzel. Máme nějakýho Radima. Máme jednoho Radima. No. Čas nastal. Ne. Pozor. Rigu, zdraví. Zvýšeno. Ano. Děkuji pěkně. Teď bych to zatím potřeboval, ale... Ze začátku si hodíme aspoň jeden bar nahoru. A potom to začneme házet do té plazma katy. Tady zase oblejzá. Druhá! Yes. Ty už si nezatleskáš, chlapče. To jsme to připomnělo úplně Armageddon. Tak to tam říkali, že jo, úplně. Odpal si tu petardu na ruce. Maximálně si popálíš ruku, ale zavři tu ruku v pěst a do smrti ti bude kečup od týda manželka. To je přesně případ tohle frajera. Okay. Holy shit. Hell no. Au. Au. Otevři se. Je to mrtvý. Parchant jeden. Zase kam máme jít? Vyjdete tam důlu nahodit. Palový články, nebo co to bylo. Nazdar, Vasile. Hele, to dělá Twitch, ale já za to nemůžu, bejku. Mně to zní jako laciná výmluva, ale... Já jsem tam nastavoval normálně Dead Space do popisku. Nahozený.
taťkovi. Šup. Šup. No vidíš to. Chci pravo, no. Dobrně. Kámo. Tebe tady nepotřebuju, díky s Bohem. Přesně, Twitch nemá žádný chyby. Twitch je božstvo. Musíme modlit jak tomu Marku, víš co. Tak volá posjednocení. Jinak tuhle tu část Dead Space úplně nesnáším, tady tuhle tu lokaci. Přesně kvůli tomuhle, co teď slyšíš. A to si vezmu lékárničku. Tak už tam čeká mizera, ne? Hele, UPC. Shit. Tak. Tebe se měli. Not even close, baby. Dneska mě k večeři mít nebudete, chlapci. Chápu, že jste se těšili prostě na kousek z Isaaca, ale já vás zklamu. Proč ten smutný smajlík jakože UPC? Tak jako já jsem relativně s UPCčkem spokojený na rozdíl od většiny lidí. Nemám výpadky, mám to celkem stálý, akorát ta rychlost není úplně ideální, no. Shut it, Danvers. Shut it. Engineering log. Temple reporting. Someone has shut off the fuel lines to the primary engine and damaged the valves in the process. They need to be repaired before I can reopen them, but we're running out of time. With the engine offline, orbit decay will begin in less than 10 hours. I just can't understand who would do this. If it's one of those crazy unitologist bastards, I'll break their neck. Henderson said they were coming. We never should have let them live. Shut up, Danvers! Help me with the tools. Temple out. Tak unitologové se jmenuje ta církev okolo Markru. To jsem úplně zapomněl, jak si říkali ty mizerové. Každopádně jsou to pěkní bastardi. A většinu tady těch věcí, co se děje, mají na starostu oni. Tak jo, kam teďka? Brně. Další. A tak dlouhý ty pracky, že mu to prochází skrz textury normálně, to je jiný řízek. Ani nechci vědět, co se tady dělo, vypadá to, že chlapci tady měli zábavu. Nemáme, stázové modu, úplně. Hele. Mě nevím, já jsem jako vždycky UPCčko, ani tak ty providery moc neznám, takže proveň Vasile, ty zklamu. Hele, savík. Co to uložíme, že tuhle tu část fakt nemám rád. Tak, děkuji pěkně. Já si pak můžu podívat, já ti to napíšu třeba na tom. A já mám plný inventář, to pak napíšu na Discordu. Čeho se můžeme zbavit, čeho máme hodně. Tak hodně jako nemám nic moc ničeho, ale můžu zahodit nějaký ty zásobníky tady, hele, tady mám 4, zahodím. Provazovou pistoli se stejně zatím ještě nepoužil, a tady se jmenuji schéma. Tak. Tak, palivo máme nahozený. It's only a quarter full, but that's enough to restore orbit once you bring the engines online. Viděl, kámo, nechci zajít chuť. Na nějakej tady hentai a spoustu chapadel, nejsem vůbec zvědavej. Oh boy. Oh.
Ale možná zkusit nějaký takový ty, jako třeba mají ty přenosné internety, ale to jsou většinou slabý, jakože třeba od T-Mobile nebo takhle, víš co. Ale většinou to nemá moc smysl, to jako ten internet je o ničem. Já nevím, kde jsi, jo, asi říkal, že jsi v Praze, takže tam by neměl být takový problém sehnat, otázka, jak to máte v baráku vyřešený, jo. No, kam dále? Zase vrátit? Já jsem to snad všechno vylutoval. Teď jdeme zpátky. A bude veselo, bude hodně veselo. Jako nahradní ten internet není, no, takovýhle. Do YouTube bych asi nešel, no. A vždycky YouTube přišlo hrozně předražený, jako poskytovat normální mobilní služby, tak i internetu. Nikdy neměl rád YouTube. No, kredity, dobrý večer. Jdeme zpátky. Tak uzla jsme žádnýho nenašli, jestli se napletu. Takže tam není co upgradeovat. Ale tady nahoru. Ale tak to je jasný, že to je lepší, než nemít net, že jo, ale jako říkám, že to je jako na prd, no. Zkus napsat víc to třeba na podporu UPC, že by tě tam zařídili, protože oni občas, když napíšeš na podporu a domluvíš se s nima, tak ti udělají nějaký modem. No. Dá se si koupit energetický uzly 2. To je 10 000. Ale jestli si hodí upgradey, anebo budeme šetřit na další úroveň obleku, což asi rozhodně budu. Má na sobě exkluzivní Gucci, teď už to chce Louis Vuittonové. Tam teď do výtahu, nečekaně. Dead Space platí jedno pravidlo, nebo ono jich platí víc, ale jedno z nich je, když nevíš kudy, tak jdi do výtahu. A to rozhodně udělám. Já říkám zkus, no. Nebo zkus obepsat víc takových těch větších providerů. Oh boy. Tohle pasáž si pamatuju. Kalička. Audio záznam. Now the centrifuge is offline. We've got 4 trillion tons of rock hanging off our ass, and without that centrifuge to balance the ship, the gravity tethers will pull us straight down to the colony. I'm heading in there now to see if I can fix it. Gravitace je pořád svině a furt nás to táhne dolů. Stejně jako to tady řešili tady ty dva borci. Budiš jim nekromorfí břicho, lehký. Tak to nepotřebuju. Tady. Tady to nebude moc pěkný. Dekontaminace, no. Isaac se dlouho nemyl. Takhle to dopadá. Kde pak máš toho druhého kamaráda? Tady seš. Ještě někdo?
To jsme měli. Rozdupuje si s tou nějaký guris. Alo, náboje, dobrý večer. To si s dovolením vezmu. To je pěkně. Tak jo, Doris, open the door. Dobrně. Další náboje. Si každopádně cením těch nábojů, protože to je pak nedostatkový zboží v některých pasážích. To je jako lékárničky. Damn son. To je díra jak do prdele tohleto, upřímně. No to také vypadá. Nazdar Mintarase, já tě zdravím. Vítej. Tady u společenského došlapávání mrtvol. Nebo takhle, veřejného došlapávání mrtvol. OK. Prostě chci vědět, co tady udělalo tu díru. Že to nebylo něco milýho. Já si podaj inventář. Potřebuji ten oblek na trojce už, pánové. Jasně no, hele, říkám, oni ti odepíčou z toho PCčka, jestli to půjde, tak oni ti dají vědět, že jo. Hele, Mintarasi, možná si potom dám jednu, dvě hry. Každopádně minimálně dojdu tuhletu kapitolu. Zbavíme se těch nábojů do provazových pistole, protože to jsem zatím ani jednou nepoužil. To je prostě plasma cutter forever zatím. A mám se tady tohleto, děkuji pěkně. Haló, Hamore, otevři se. Tak, výborně. Dáme si sejvík. Nádrž na vzduch. Ne. Nulová gravitace. Nemám to rád. Nemám to rád. Moc daleko. Ajaj. What the fuck? Kámo. Haló? Kolikrát tě střelím do té ruky? Moc daleko, hajzo. Hra, jestli se nepamatuju, jestli to funguje i tady, ale jdu to zkusit. Ne, funguje. Sakra. Funguje až ve dvojce. Tak. To by se měli. Ještě to má za sebou. Tak, co potřebujeme? Tohle přisunout, tady je tu blbost. Jo, takhle. Chci dobít stáze, jo, říkáš? OK. A, ono to tam bude naplno. Dobrý. A ještě další. Jsou jenom dva, ale jsou tři. Bychrát ušetřil tu stázi na tady ty bastardy. A další. Pána holení. A jeden. Kolik vás tu je, chlapci? A kurňa. Uhni. Náboje, děkuju pěkně. To je jenom tyhle ty dva. Ajt.
tak určitě. To je zbláta dolů, že pánové? Oh shit, tohle se nepamatuju. Tohle se absolutně nepamatuju, jak se to probíhá. Sakra. Jo, pamatuju. Dneska musím zalíst. Hajzle. Čekej. Čekej! Potřebuji šlehnout ten kyslík, já chcípnu. Oh, výborně. No pojď. Pojď teďkovi. Oh shit. Zabije ho to? Myslím, že ho to... Oh, pěkně. Okay, tady nahoru. Další výtah. Nečekaně. Tak. Na první pokus. Je pěkně. Čekal jsem, že to bude horší. Zavři. Potřebuji kyslík. Zavírej se. Tak. Pěkně. Stále se jí pěkně. Další. Takže se jim budu celkem často, ale... Když se to nabízí... Třeba u Aileena jsem vždycky litoval, když jsem nedal ten save. Oh, fuck my life. No. Zasranej hentai, moc chapadel na můj vkus tady. A to jsem si myslel, že Dead Space nemá s Japoncema nic společného, ale evidentně jsem se pletl. Tak to je sám druhý kolo dekontaminace tady. No. Čekaj, mizerové. Nebude dekontaminace, jo? Se to pamatuju jinak. Myslel jsem, že bude. Ale evidentně Isaac to ze sebe smyl a už nesmrdí, umyl si nohy a druhou dekontaminaci už nepotřebuje, říkám. For it, and Hammond just... He just disappeared. Kendra? Where are you? Nice to see you're alive and well, Hammond. I barricaded myself in the computer core. I can hear them moving outside, but... I don't think they know I'm in here. I could log into everything from here. I hacked the route and found some reports from the colony. Even before they cracked the planet, the colonists were experiencing widespread dementia. It seems to be related to some artifact they found on the planet. Something called the marker. I'll keep looking. I've got your location and I'm going to unlock the door to fuel storage. You can get to the engine chamber from there. Víš to, Vasile, tak gratuluju. Že stačí hledat a ono vždycky najdeš. No, já jsem se teďka volal všelenu lékárničku, to jsem nechtěl. Tak nepotřeboval, ale budiš.
S. Open up, baby. Open up. Fuck. Až 1000 megabitů, jo. Taky lehce přehnaný. Já se nejsem jistý, jestli jsem teďka nevrátil, odkud jsem přišel. Já se vždycky v té nulové gravitaci hrozně mutám. Ne, jdu dobře. Jdu dobře. To mi krvácí uši z tohohle. Rychle pryč. Rychle pryč. Tak vypadá, že už měl lepší dny. This is Temple. Screw the engine. I can't restart it by myself, and with all the other shit going on, it's obvious this is sabotage. I'm heading for the bridge, and then I need to find Elizabeth. I gotta get her off this ship, it's not safe. Každopádně 10 giga, to už mi přijde přehnaný. Další výtah, nečekaně. Já se zase šlehnu tu velkou lékárničku, to jsem nechtěl. Vždycky přemáčku na to kvéčko. A už to začíná. Odporný slizky blivaj, na kterým Isaac chodí jak důchodce. A prdala, je. Táhněte ze mě, mizerové. Chodí na světelnou rychlostí, tohle blivajzu vždycky. Taky obavy, že tady bude boss fight někde. Máme ho, výborně, máme uzla. Tak radíme, otvírej. Výborně, tady máme 5000 kreditů, dobrý večer. Schéma, plný inventář, jasně. Co můžeme vyhodit? Vyhodíme malou vzduchovou nádrž. Nahodit. Sedí vzduchovou nádrž, si možná pro jistotu nechám. Každému ne, tvrdím na ní. Isaac to rozdejchá, já mu věřím. Jsem tady velkou lékárničku. A bude. Výborně. To je tohle stát, to je ten vzduch. Pěkný loot. A jak už to v takových hrách bývá, když máte hodně lootu, tak potom je dlouhá, nudná pasáž, kde se nic neděje. Máte úplný klídek, protože ta hra vás má prostě ráda a chce, abyste si užili ten velký loot, prostě víš co. What the fuck? Are you bullying me?
No tak pojď. No pojď. No šup. Debile. Takhle se to dělá, jo? Kdybyste věděl. Dupe. A tady je potvora. To možná ještě není tady ten předostej hajzel. No pojďte děti. Tak krát, proč vám to nic nedělá? Tak. To už nedozdejchaj. Plánoval se to nějak jinak, protože to nevyšlo, jako vždycky, když se snažím ostřelit nějaký z těchto barelů, ale... Čeho ty barely úplně na nic. No běžně, když u tebe něco takhle vybouchne, tak ti to nic neudělá, to je klasika. Sejvík. Jeden tady někde. No jsi to spočítal správně, díti. No, myslím, že o tobě nevím. Ale jen počítat, ty vole. Ještě víc vás je, jo. Ne! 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 Nestřelím tě do břicha, hajzla, a vím, co by se stalo. Bez te chci ty malý hajzly. Tady tyhle ty tlustý potvory mají v břiše takový ty malý skákavý pavouky a ty docela nakládaj, takže ty rozhodně nechcete střílet do toho břicha, protože je pak vylezou. Ale klasicky v Dead Space prostě stačí ustřílet nohy, ruce a jste v klidu. Jako na ty malý parchanty je dobrá třeba ta provazová pistole, ale na sledecké línii přepírat to z toho plazmakatru, protože prostě plazmakatr je plazmakatr. A potom ještě, když je naupgradovaný, že o to naházíte ty, ale zlatý polovodič, brácho, si vezmu. Budou goldíky. Že můžu vyhodit už tu velkou nádrž a za ty polovodič, děkuju pěkně. Nope. Fuck this shit, I'm out. Zase jim to nic neudělalo. Hop to. Ne! Ještě! Svině! Měl takový pocit, že ta jedna se zabila sama právě. Nebo taky ne. A pojď. Bohem. Nebylo mi potěšením, ale... Rád jsem tě poznal. Přesně, užijte si každý moment si UPC. Tak.
Motory jsou zpátky. Rychle pryč, něco mi říká, že tady bude teplo. Takže se... It's working. We're online and functional. Finally, some good news. Get a tram to the bridge, Isaac. I'm going to take us back into...